Nazdar. Spousta z vás mi psalo, jestli s tím erťákem bude ještě nějaký video. Tak tady nějaký video natáčím teda. Erťák teďka nejezdí, nejsou v něm baterky, není v něm asi ani nafta, protože není potřeba. Tam mám liasku, která zatím funguje. Takže na tady ten veterán teďka není čas ani prostor. Ale samozřejmě, když se dá baterie a nafta, tak to pojede. Takže hned, jak bude prostor nebo příležitost, tak natočím nějaký video schodu. No. Klasicky skvělá obuv. Chtěl tady aspoň trošku prohlídnem. Hezky tady parkuje v blátě. Tak. Interiér ve vůni. Sedačka neprosezená, vytepovaná. Stejný vzadu. Jo, je to tady cítit novotou. Žádný prach ani plísně. Ani myší bobky. Tak, tady máme volný stromeček. Není vyčuchlej. Tak. Krásná neskorodovaná kaplička přístrojovky. Oži, ten volant, ten je monstrózní jako. Takovej salám, ty vole. Tak kormidlo, ty vole. Tady nevysvícený světlo. No to... Tohle se přiznám, ani já nevím, co je teďka. Jak říkám, tady se to udržuje v čistotě. Tak. To byla kabina jako nová. Yeah. Tady Tatra. Někdo jí zebral kola. Tady drobek. Tady lias. Tady bláto. No ale i tak, jako je to... Za mě to je furt zachovalý. Hlavně když to jede. Tak to je zážitek. To je zážitek. Věřím, že plno z vás se to ani nepoštěstí s tím někdy jet. A tady to normálně hozený v blátě. Ale já za to nemůžu. Moje to není. Já jsem pouze zaměstnanec. Celá mě překvapilo, že to vodní dílo furt funguje. Sice je to teda jako takovej vodotrysk všude možně, ale funguje. O, tady nějaké překvapení. Aha, něco v tom je. Nádhera. O! Sakra. Tak teda ještě pohled od šoféra. Vaši, ta
šaltrpáka, tyjo, ta červená hlavice, to je nádhera. To je nádhera. No, tak to je pro dnes všechno, no. Tak doufám, že jsem vás aspoň trošku uspokojil. Sice žádná jízda se nekoná, ale aspoň takhle. Tak se mějte, zdarec.